Hezký dobrý večer. Vítejte u hlavní zpravodajské relace. Dobrý večer. Cítíte to napětí? To začínají první televizní noviny Stanice Nova. Jsme konečně tady. Držte nám palce. Tak doufám, že po hezkém velikonočním dni máte i hezký velikonoční večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nedělní televizní noviny jsou připraveny. Dobrý večer. Přejeme vám hezký páteční večer při sledování televizních novin. Dobrý večer. Dobrý večer, začal nový týden, takže my k vám poprvé přicházíme s televizními novinami. Tento týden. Hezký večer. Hezký večer, dámy a pánové. Vítáme vás z našeho nového studia na Barrandově. Hezký večer vám přeje Lucie Borhyová a Ray Koranteng. U prvních listopadových televizních novin vás vítají Karel Voříšek a Nikola Lenertová. Dobrý večer. Dobrý večer. Příjemný dobrý večer. Právě začínají páteční televizní noviny, u kterých vás i dnes vítá Karel Voříšek a Jana Adámková. Dobrý večer. Dobrý večer, také dnes vás vítáme při sledování televizních novin. Hezký večer. Dobrý večer, začínají televizní noviny dnes s Markétou Fialovou a Karlem Voříškem. Hezký dobrý večer. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Televize Nova. Dnes s Ivetou Vítovou a Petrem Suchoněm. Přeji vám hezký večer a vítám vás u sledování televizních novin. Začínají televizní noviny s Kristýnou Kloubkovou a Martinem Pouvou. A i v úterý vám přejeme krásný večer. Pojďte se podívat, co všechno se dnes stalo. Začínají televizní noviny s Veronikou Petruchovou a Martinem Čermákem. Hezký večer, i dnes jsme pro vás přichystali kompletní zpravodajský servis. Vítejte. Začínají televizní noviny s Lucií Borhyovou a Rayem Korantengem. Dobrý večer, jsme rádi, že se opět setkáváme.